Marku, máte za sebou první zápas přípravy, první, který jste odehrál vy za A tým, tak jak jste se cítil? Cítil jsem se docela, bolely mi celkem nohy, nebylo to úplně pojednoduché, včera jsem měl testy na kole, takže cítil jsem se, v druhé třetině už jsem se do toho dostal, takže to potom už bylo dobrý. Jak celkově ten zápas dnešní hodnotíte? Myslím, že navzdory tomu, že jsme dobře začali, tak druhá třetina, dokud jsme nedostali ten gól, tak to nebylo z naší strany úplně dobrý zápas. Ale potom jsme se do toho dostali a třetí třetinu jsme naprosto ovládli, bohužel to tam nepadlo. No. Jak jste vy osobně se svými výkony dnes spokojen? Tak v druhé třetině mě něco trefilo, ale v té třetí třetině bohužel ten třetí gól, to si beru na sebe. Jsem to špatně přečetl, takže tak rozporuplné pocity, ale jsem rád, že jsem to nějak tak zvládl. Kdy jste se dozvěděl o tom, že dnes nastoupíte? To už je dlouho, už asi 2 týdny dozadu mě trenéři na to připravovali, že mám pořádně makat, ať ten zápas můžu dobře odchytat. Jak na vás kabina působí, jak jste zapadl? Tak já kluky znám už z minulého roku některé a jo, tak všichni jsou, máme mladý tým a s borcema jsem se všema v pohodě a myslím si, že jsem zapadl jako tak klasicky. A co byste rád vy osobně od nadcházející sezóny? Asi bych určitě s juniorkou chtěl dotáhnout dál playoff. Alespoň mohli bychom to vyhrát, máme dobrý tým a dostat nějakou šanci třeba v první lize, třeba váčku. To by bylo pěkné, no. Dobře, díky moc a hodně štěstí. Děkuju.